No tak je to show, tak by to mohlo být sranda, mám rád humor. Pan Klaus je docela vtipný člověk, tak proč ne? Vůbec nemám ponětí a je to vlastně úplně jedno. Kde na to bere energii? To mě zajímá. Těším se teďko na kafe a natáčení, myslím, které je pohodová atmosféra, jsme v divadle, na to jsem zvyklý, takže žádný problém.